V roce 1961 spustila NASA program Apollo. Vyšleme na měsíc obří raketu. Za dobu jeho trvání vystoupilo na povrch měsíce 12 astronautů. Páni, tady je to ale pustina. Dnes vědci pracují na plánu návratu. Je to malý krůček pro člověka, ale velký skok pro lidstvo. Apollo, nový měsíc. V pondělí v 15:30 na CS Mystery.